Vážení diváci, vítejte u reportáže z výluky tramvajové trati Palmovka-Bulovka na Zenklově ulici. Tento úsek se dočkal velké rekonstrukce v roce 2018, která trvala 9 měsíců z pohledu tramvají a ještě o něco déle z pohledu aut. Naše redakce tuto akci pečlivě po celou dobu sledovala a díky tomu si teďka tuto trať můžeme krásně projít při hezkém počasí na jaře 2019 a přitom zavzpomínat, jak tu zde vypadal minulý rok. Takže vítejte u mega reportáže. Tramvajová trať Palmovka-Bulovka ke Stírce byla ve stavu z 80. let velkou brzdou rozvoje pražské tramvajové sítě. Zejména nové tramvaje 15. Forcity zde kvůli špatnému stavu nemohly jezdit, takže nezbývala jiná možnost, než trať kompletně rekonstruovat pomocí moderních metod. Úsek prvních 300 metrů od Palmovky po Elsnicovo náměstí byl vyměněn v roce 2011 a na něj navázal úsek Bulovka-Kobylisy 2012. Zde už tady vidíme 7 let starou, ale stále výborně funkční asfaltovou trať u zastávky Okrohlická a štěrkové lože u Vychovatelny. Ovšem, prostřední část Zenklovy ulice mezi Bulovkou a Palmovkou byla odkládána, protože nebyla v tak hrozném stavu a navíc existovala snaha Prahy rekonstrukci koordinovat i s opravou silnice a všeho souvisejícího. To se daří právě v roce 2018. Zásadním bodem na Zenklově ulici je Elsnicovo náměstí kousek od Palmovky, obehnané silnicemi, trochou zeleně a hlavně říčkou Rokitkou. Tu zde silnice s tramvajovou tratí překonává pomocí nevýrazné, ale významné stavby. Tou je nejstarší betonový most v Čechách. Ten je prohlášen za kulturní památku a jeho oprava započala už v listopadu 2017, ještě před samotnou výlukou. Aby se co nejdéle zachoval provoz tramvají, za pomocí dvoukolejových spojek je dvoukolejná trať svedena jen na kolej ve směru Palmovka. Provoz řídí semafor a pochopitelně jsou všechny směry kolejové spojky pojížděny s cestujícími. A můžeme zde potkat snad všechny typy tramvají, od nejstarších T3 po nejnovější 14. i 15. Všechny se s kolejovou spojkou vypořádávají bez problémů. Takto se zde jezdí až do 3. ledna, kdy začíná kompletní výluka tramvají a všechny linky 3, 10 a 24 jsou zkráceny na Palmovku. Celý rekonstruovaný úsek měří 1,6 km, což není úplně moc pro celoroční výluku, ale musíme si uvědomit, že Zenklova ulice rozhodně není jednotvárná a příliš uspůsobená pro velké stavební práce. Například z hlediska průjezdnosti pro náhradní dopravu. Teď jsme ve fázi výluky po otevření Libenského mostu a spočívá v tom, že strašně moc tramvají ukončených na Palmovce dál už nepokračují, protože ta ulice je úplně zavřená, je neprůjezdná i pro autobusy, takže ten náhradní autobus X10 jezdí docela oklikou a můžeme se podívat, jak všechno se tam opravuje, jak se tam vlastně nedá vůbec dostat. Očividně se tady snažili rekonstruovat i auto. Podle spekulací z internetu stálo na opačné straně silnice a pak ho dělníci kvůli rekonstrukci přesunuli sem a pak buď někdo zapálil, nebo vniklo od nějaké ohořelé izolace od kolejí. A teďka pravděpodobně nejde otáhnout, buď protože se sem to otáhové auto nedostane, nebo protože to ještě není vrak, když to má 4 kola. Vidíme to už nástupiště budoucí zastávky z Pískalova, která je přesunutá tamhle kousek odtamtud. Tady na ještě nezalitých kolejnicích, které visí ve vzduchu, můžeme krásně vidět, jak je to odpružené a obtlumené i pod betonem. Už jsme se dostali k zastávce u Kříže, což je místo, kde konečně se potkává tramvajová trať s náhradním autobusem. Ten nejezdí pořád po hlavní, ale z té objízdné trasy teďka jezdí do malých uliček v Libni. Takže tady takhle křižuje zastávka u Kříže a tu vratka. Konečně zastávka Bulovka, kde končí linka X10 a začíná tramvajová linka 30, která je zde ukončená pomocí povrchové výhybky Californian a pak už pokračuje normálně do Kobylisy. Asi vidíte, že zorganizovat náhradní dopravu skrz uzavřený úsek Zenklovy ulice není zrovna nejjednodušší úkol.
Severní větev zajišťuje dočasná tramvajová linka 30. V trase sídliště Ďáblice Kobylisy Bulovka a pak na Bulovce zajíždí sem za křižovatku. Do míst, kde mimochodem před 7 lety úplně stejným způsobem končila linka 24 z opačné strany z Palmovky, když se opravoval první úsek Zenklovy ulice. Do dalších zastávek musíme přestoupit na autobus X10. Tak neočekávaně vytížený, že byl hned pár dní po začátku výluky v lednu posilován. Asi nikdo nečekal, že tak složitá trasa někoho zaujme. X10 totiž Zenklovu ulici skoro nepotkává. Nástupní zastávka na Palmovce je v autobusovém terminálu, Libenský zámek naprosto objíždí přes dvouproudovku Čuprovu, pak se rozdělují směry a nahoru na Bolovku jede souběžnou ulicí na východě, kdežto dolů na Palmovku souběžnou ulicí na západě od Zenklovy. Náhradní doprava má zastávky Kundratka, která vůbec na tramvajové trati není, a pak různě umístěné v Osmíkových a u Kříže. Ani samotný přestup na Bulovce není zrovna nejblíž. Zastávka pro linky 348 a 166 už není zde, ale byla přesunuta blíž k tramvajovým zastávkám a stejně tak se stalo i lince X10, která také nestaví tu, ale jak vidíme na mapce, byla přesunuta tamhle za roh. Tvoří nástupiště z BKV panelů odsunutých od chodníků, takže to tady vytváří takovou propadlinu, což nevypadá designově nějak extra, ale jako provizorní nástupiště to slouží. I díky tomu, že si autobus krásně najde v křižovatce a tady zastaví přímo u nástupní hrany. Tak jasně, náhradní autobusová doprava v Zenklově ulici je komplikovaná věc. Ale jak moc by tato výluka ocenila, kdyby jí hned na začátku nepřistála ještě větší komplikace? V podobě havarijního stavu Libenského mostu. Asi nejsledovanější dopravní událost v Praze roku 2018 nastává 18. ledna, 2 týdny po začátku výluky na Zenklově. Přibližně v 18 hodin je oznámeno, že od půlnoci po Libenském mostu neprojede žádná tramvaj ani autobus. Výluka Zenklovy ulice už běží a křižovatka Palmovka je proto na 2 ze 4 stran odříznuta od světa. A náhradní autobusová doprava se do Holešovic nedostane. Následující den jsou linky odkloněny přes Karlín a řízeny dispečersky bez jízdních řádů. Informace na zastávkách v okolí Libenského mostu jsou minimální. Situace se rychle chytají sdílená Rekola, která jako jediná zvládají zajistit v jistém smyslu náhradní dopravu, ač na vlastní komerční riziko, bez finanční podpory města. Doprava mezi Holešovicemi a Palmovkou se v následujících dnech trochu stabilizuje až do podoby náhradních autobusů X25 v trase Palmovka Elsnicovo náměstí Libenské doky Libenský most a X156 z Dělnické na Maniny. Jistě to chápete z přehledné mapy. V tomto stavu zůstává doprava v okolí Zenklové ulice až do 3. března, kdy je Libenský most opět otevřen a linkové vedení navráceno zpět do lednového stavu. Hurá! Na konci května už začala být poměrně opravená jižní část té tratě, takže se přesunuly práce do severní části, zejména do toho místa, kde se obracely tramvaje za Bulovkou, to znamená to za tou kolejovou spojkou. Aby se tam mohly tak obracet tramvaje dál, přesunula se kolejová spojka před zastávku Bulovka, no ale protože tam nebylo žádné místo, tak se přesunula ještě před další zastávku, tedy teďka, jak vidíte, stojíme mezi Vychovatelnou a Okrouhlickou. Tady to funguje trochu jinak, než při obvyklém použití výhybky Californian, protože na sebe tramvaj nevidí, když jedna zastaví tady není si jistá, jestli se nějaká další nachází v tom nadcházejícím úseku, tak si předávají kolík. A je to zabezpečeno jednoduše. Mám kolík, můžu tam vjet? Nemám kolík, nemůžu tam vjet a musím tady počkat, než mi ho někdo přiveze. Předávání kolíků už jsme párkrát v historii Prahy viděli. Nicméně tady je to ještě zajímavější o to, že kolejová spojka je mimo tramvajová nástupiště, ale protože má linka 30 krátký interval, tak se musí předávat rovnou u té kolové spojky ten kolík. To znamená, jsme tady v prostoru, který je vyznačený značkami. No a to ještě pořád není všechno. Ty tramvaje, aby stály čelem k sobě, aby na sebe dosáhly, tak jedna z nich stojí přímo dokonce na té kolové spojce během předávání. V posledních 2 zastávkách té trati tedy jezdí 30 obousměrně po jedné koleji. Jednak je to zastávka Bulovka, konečná, a potom zastávka Vychovatelná, nácestná, která byla posunuta takhle zvláštně do prostřed nástupiště, těžko říct proč, ale i v tomhle stavu si zachovala charakter na znamení, které je dokonce ve směru Bulovka využit, to jsme viděli. Ve směru opačným většinou tady tramvaj stejně stojí a čeká, až uvidí tu protější, aby se potkali ve správném místě na předání toho kolíku.
Zaujalo nás, že tady k rekonstrukci tramvajové trati a silnice používají dřevo. Jako na Pražce to úplně nevypadá. Díky tomu, že už je dolní část Zenklovy opravená, může autobus ve směru na Palmovku jezdit normálně podél tramvajové trati. Takže zde u zastávky U Kříže už neprojíždí. V místech Horova náměstí dokonce upravili křižovatku. Jak vidíme, tady přidali tento obrubník, takže auta, které přijíždí Primátorskou ulicí, si teďka musí najet ke křižovatce čelem. Most na Elsnicově náměstí stále dokončený není, ale zbytek tramové trati tady v tom místě už prakticky ano, takže auta i autobusy tady tou ulicí normálně jednosměrně jezdí, akorát náměstí objíždí. Dokonce před pár týdny, když už tady autobus jezdit začal, tak ještě nejezdil po tom novém asfaltu, ale normálně tady po tom hrozném štěrku. A zvládnul to. I Sorka. Ve stavu z konce května už výluka zůstává prakticky až do 1. září, kdy je trať Zenklovou ulicí otevřena. A za provozu tramvají pak probíhají dokončovací práce na silnici a na chodnicích. Takže nám už jenom zbývá se projít na jaře 2019 a porovnat, co se tu všechno změnilo. Co musím pochválit, je uchycení trolejí na Růžicích na zdech domů. Na to se dneska už v Praze zapomnělo a přitom je to skvělá metoda, jak ušetřit počet sloupů, který by jinak překáželi na chodnicích. Tak ku podivu si tady na Zenklově ulici na tohleto vzpomněli. Teda skoro vzpomněli, no. Aspoň na jedné straně. Na druhé straně ulice totiž jako kdyby to dělal někdo úplně jiný. Tady máme černý sloup od lampy a tamhle máme šedý sloup na troleje. Přitom jsou oba na stejném místě. Na obě věci by stačil jeden sloup, anebo když už jsou dva, tak by aspoň mohly být stejnou barvu. Původní zastávka Stejskalova, která byla před křižovatkou, se dnes přesunula před Sokolovnu a jmenuje se Libenský zámek, což tady díky tomu vytváří docela hezké prostranství, takové trochu centrum oblasti. Nástupiště jsou provedená zajímavě s decentním černým zábradlím s nenápadným plexiskem, které chrání chodce před autama. A nástupiště jsou krátká pro jednu soupravu, což bohužel odpovídá dnešnímu pražskému trendu. Zastávka U Kříže získala také svou anomálii, totiž cyklopruh, který vede vpravo od ostrůvku a ještě oddělen od ostrůvku zábradlí. Je to zvláštní nápad, jak ochránit chodce před cyklistou nebo cyklistu před tramvají. Nemůžu úplně říct, že je špatný. Ani na zastávce v Osmíkových se nezapomnělo na cyklisty. Z hlavního silničního pruhu, kde auta potom jedou na tramvajovou trať, odbočuje taky takovej malinký proužek cyklistický, který odvede od zastávky vpravo na vedlejší silnici. Další zajímavost na Osmíkových jsou široká nástupiště, která jsou ještě tady na jedné straně rozšířena štěrkem až k zastávkovému přístřešku. Architektonický záměr tohodle teda neznám.
křižovatkou Bulovka, tedy vidíme spojení dvou tratí, rekonstruovaných v roce 2012 a 2018, čímž je rekonstruovaná celá trať v Zenklově ulici a mě nezbývá, než jí popřát hodně najetých kilometrů, malou hlučnost a dlouhou výdrž. I vám divákům děkuju, že jste se dívali na tuto mega reportáž. Napište do komentářů, co si myslíte o takhle komplexním videu, jestli má smysl dělat případně nějaké další. A pokud nechcete, aby vám uniklo další video na Metrobusu, sledujte nás na Twitteru, na Instagramu, na YouTube, na naší nové skupině na Telegramu a na našem webu metrobus.cz. Takže děkuju, že nás sledujete a ahoj.